Vím, že dědeček přemlouval matku, aby prostě jsme se nějakým způsobem dostali k němu na Slovensko, kde si sliboval, že poměry budou pro nás lepší. Matka o tom příliš nemluvila, nebyla tomu ani nakloněna, ale přesto všechno, když teda došlo tady už k té registraci koncem ledna 43, tak jednoho večera zazvonil někdo v pozdních hodinách už a před dveřmi stál pan učitel Slavík, kterého jsem osobně znala, protože jsem jezdila samozřejmě k dědečkovi a k babičce každý rok na prázdniny a znala jsem jak Květnou, tak Nové Mesto nad Váhom velmi dobře. A tento pan učitel nás prostě vyzval, abychom honem se oblékli, nevzali nic než nejnutnější doklady a abychom nasedli do auta, který má za rohem, že dědeček ho posílá a že je nejvyšší čas, aby jsme utekli. Otec byl silně proti tomu a prohlásil, že on nikam utíkat nebude. Taktéž já jsem prohlásila, že tam, kam půjdou ostatní, tam půjdu taky. A matka se oblíkala, podívala se na nás velmi stroze a ač to nebylo naprosto v její povaze, úplně energicky chytla bratra a řekla, tak si tu zůstaňte, já jedu. Načež v tomto dilematu, který mohlo trvat 5 minut, ani ne, jsme s otcem taky sáhli po kabátu a bez dlouhého rozmýšlení jsme nasedli. Pamatuju ještě dnes, že pan šofér měl v autě už autorádio, to bylo tenkrát teda naprostá vzácnost, a asi to zapnul, aby nás uklidnil. Hráli takové krásnou francouzskou píseň Jatandré, ještě dodnes si na to pamatuju. A my jsme přijeli do té Květné, tam nás vyložil u paní Tomáškové ve stráni, tam nám dala vlňáky, šátky, otci dala takovou beranici, klukový rádionku přes uši a řekla, a jdeme do kina. Takže jsme šli a bylo už jako klusko a byla tma. Moc dobře se nám nešlo a bylo nám všelijak. Ale zařadili jsme se do proudu lidí, kteří jako šli pořád jedním směrem dopředu, směr strání a šli dopředu. Proti nám jelo několikrát gestapo na motorkách a svítilo na nás a my jsme prostě v tom chumlu těch lidí pořád pokračovali a před tím kinem, těsně před tím kinem, ta paní Tomášková, která šla s námi, odbočila za to kino dozadu. A to, co už snad bylo na slovenské straně, strání prostě už bylo rozděleno. A my jsme pak přišli prostě do lesa, protože to byla Sokolovna do dneška stojící. A za tou Sokolovnou už byl les. A tam tím lesem jsme šli za dost teda tvrdých podmínek, protože se svítilo jednou baterkou a to velmi spoře, aby nás nikdo neviděl. Tak tam jsme šli asi 20 minut a vyšli jsme v obci Lieskové, kde nás čekala paní Štefanovičová s kočárem a s koňmi. Ta vlastně to všechno zinscenovala, celý ten náš přechod přes hranice, jakožto věrná pacientka a přítelkyně mého dědečka.